they were playing CSGO, but we chose the wrong game. Our inventories consisted of a rifle, two ammo boxes, and some heals. GG. Yeah. Pro ten zem. Počkej, ty jsi tady stále jakože mrtvej a mně se tady buguješ. Mně se tady buguješ jakože spadáš z oblohy do země. Yeah. Jo, teď jsi mě trefil. Ne, já jsem zemřel. Jak jumpuješ do... Ježiši. Jak to běžíš? Buď tak běžíš, anebo si mě tak buguješ. Abys mě trefil do my jsme zase mrtvej. Vole, co je? Máš jako bugo, ne, tak dobrý. Jedna, jdem. No zase do ruky, ty vole. Do těchhle míst, do ty máš do každý nohy jedna kulka. To se jsem tě mysnul. Já taky. Kdo seš? Píši Kriste. Čo to je? Trafil? Jo. Oba dva ty. Jak? A nevím, ale to funguje pouze to. Já jsem tě trefil. Mně to je to hlavně seklo, ta hlaveň. Musíš ta úplně dolů a nahoru. Ale máte málo ty... I proceeded to figure out that food doesn't heal you in this game. Proč se... Mě ta slaně teďka nevyhealovala. Trefil jsi mě? Jo, trefil jsem tě. A mě, a já? Já, mě ne, ty mě ne. Teď jsi mě trefil. Pokračujeme. To začínáme? Jo. Aha. Tady mám díru do mapy, ty vole, epický. Thank you.
Ne! Je to nechýlý! Je hlaveň. Ne! Then my friend decided to shove a turd in my face. Jo, přestaň strkat hovno do ksichtu.